Ahoj, ahoj, Klaun Brdík opět zdraví ze svojí brdíkovy školičky malování, juhu! Malovali jsme už několik obrázků, vybereme tedy další obrázek z mých namalovánek, což je taková učebnice malování. A dnes bych si rád s váma namaloval létající balonky, takové balonky, jaké jsou třeba na karnevalech. Tak pozor, strana číslo 2. A máme tady balonky. Vezeme si opět tušky a jdeme spolu malovat. Na první si namalujeme jeden balonek. Krok číslo 2. Druhý balonek. Krok číslo 3. Třetí balonek. Tak, aby se krásně vznášeli. A každý balonek má uchycení na šňůrky. Tam, kde se nafukuje. A teď namalujeme šňůrky, které budou spolu svázané, tak, abyste mohli držet balonky za šňůrky, ale a pozor, abyste neuletěli. A tady bude taková krásná mašlička, že to drží pohromadě. No, kamarádi, a dnes to bylo velmi rychlé. Balonky máme hotové a nezapomeňte si vzít barvy a namalovat třeba červené, modré anebo zelené balonky. Mějte se krásně, já vám děkuji, že mě sledujete a čau, Klaun Brdík!